dráhový cyklista Tomáš Pábek. Dobrý den. Dobrý den. Já jenom udělám takový rychlý představení. Narodil se v Brně, ale to přeskočíme. Stříbrný a bronzový na mistrovství světa v Hongkongu. Zlatý na evropských hrách v Minsku 2019, bronzový na mistrovství Evropy v Polsku, bronzový a zlatý na mistrovství Evropy ve Francii. 32 domácích titulů. To je víc, než je některým z vás let. Říkám to správně. Jo, tak nějak to je asi, no. Pojďme si, že ty máš akademii a učíš dráhovou cyklistiku a tvrdíš, že naučíš každýho. Tady je důkaz. Čau Honzo, tak tě tady ahoj. Konečně vítám u nás v Brně v Akademii v dráhové cyklistiky. Ano. Jsem rád, že jsi přišel vyzkoušet ten brněnský velodrom. Tak jak se na to těšíš dneska, Honzo? Tak jelikož nevím, co mě čeká, tak se těším. To jsem rád, že do toho jdeš takhle s vervou. Já ti ale raději ukážu pár základních rozdílů a pravidel. Tady nemáme brzdy. Tohle kolo nemá ani přehazovačku a má pevný převod. Takzvaná festka. Proč to je na fest, to spojení? Když to roztočíš, tak ono se to bude pořád točit. To znamená, že musíš myslet na hodně důležitou věc, a to je nepřestávat šlapat. Pořád točit nohama. Když přestaneš, zasekneš ty nohy, tak ti to kolo takhle vykopne. První základní věc, kterou se budeš muset naučit, tak je nacvaknout pedály. A když se rozjíždím, tak do toho prostě jednoduše šlápnu, sednu si a pak nacvaknu tu druhou. Rozjezd na tom dráhovém kole je o něco složitější, protože, jak jsem říkal, má pevný převod a nemá ty brzdy. A to znamená i, že díky tomu, že má pevný převod, tak ten zadní pedál na tebe nebude čekat. On se bude furt točit, jo? Šlapej, jo? Šlapej! Hele, ale jde ti to. To je dobrý. Jako jsem překvapený. Ale to je úplný začátek. My se teďka potřebujeme naučit jezdit v klopení, protože jakmile na těch řídítkách budeš takhle viset, tak budeš mít tendenci s tím, jo, bude to křečovitý a budeš v tom klopení jezdit nahoru dolů a možná bys mohl třeba spadnout, což nechceme. Takže je potřeba držet přímý směr, přímou stopu. Jsem rád, že jsi mě uklidnil, pojďme na to. Tak trochu zrychlíme, jo? A dolů na chodníček, jo? A trošku zrychlíme zase, jo? Trošku zrychlíme zase, jo? Tak jo, takže až se na vás příště budu dívat, budu říkat, to není taková sranda. To je fakt adrenalin jak blázen. Oni vám vysvětlí. Já si myslím, děkuji, že bych si zasloužil potlesk, když to zvládlo. Děkuji. Tam si neodpočinete, tam furt šlapete jak debil. To je hrozná věc. Pochopil jsem to, co jsem, když jsem to vyzkoušel, tvůj výrok, že tyhle ty dráhoví cyklisti jsou magoři. No, tak třeba ti sprinteři, někteří no, samozřejmě... No, ty sprinteři. Kdybys mohl být sprinter, tak musí být trošičku výbušnej, no. A... Jseš výbušnej? Býval jsem... No, nebo jinak, co řeknu. Umím to lépe ovládat, než dříve. A když jsi to neuměl ovládat? Tak to prostě lítalo tak nějak jako všude, ta energie. A teďka se snažím, učím se tu energii koncentrovat. Co to znamená, že ta energie lítala tak všude? No to je jedno. Prostě já jsem si něco tam, kam neměla, tak... Když jsi si zlomil ruku, když jsi praštil do železných dveří. Tak to se občas stane, že se člověk jako naštve a dá do toho takovou sílu. A prostě je lepší, naučil jsem se časem dávat tu sílu spíš do těch pedálů. Co tě tak naštvalo? No a nějaký nesmysl. Takže přítelkyně, chápu. No ne, tak tam, že ty jsi měl takový poměrně sérii nepříjemných okamžiků, kdy to začalo přítelkyní. Tak jo, bylo to takový jako horší to období, řekl bych, že jsem se dostal do takové temné a stinné stránky mýho života, kde jsem vlastně nakonec po té téměř fatální srážce s tím automobilem bojoval o život, ale to jsem nakonec vyhrál tady ten nejdůležitější souboj mýho života. Takže to musíme jako... asi udělat, že ty jsi v roce 2011? 2011. 2011 jsi co, přebíhal silnici? Přebíhal jsem silnici. A v Brně? Tak nějak v Brně. Ale ten, co mě srazil, tak nebyl Brňák. Pražák, očividně. Ne. Byl Ostravák, ale... Do toho bych nezabředával. Tak jako to byl dost fatální úraz, že jo? Bylo, jako já jsem rád, že se tomu teďka umím trošičku, ne zasmát, ale pousmát.
protože jsem vlastně skončil v komatu. A jak dlouho? To byly 3 dny. Ztratil jsem asi 1,5 až 2 litry krve, protože jsem měl nějaké otevřené zlomeniny. Ztratil jsem pár zubů, mi to zlomilo čelist a tak dál. Bylo tam těch zranění fakt jako spoustu. A doktoři mi nedávali moc šancí na to přežití. Naštěstí po té 8-hodinové operaci mě tak nějak jako stabilizovali. Potom mi teda říkali, že jsem měl velký štěstí, že jsem byl tak vytrénovaný, že ten organismus to zvládnul přežít, ale že nemám počítat s tím, že bych se ještě někdy jako posadil na kolo. Takže to bylo docela těžký a já jsem se z toho potom dostával tak nějak jako řekněme asi 1,5 měsíce, než mě pustili z nemocnice. Ale já jsem si to jako nebral moc k srdci, že když mi řekli, že na tom kole nebudu jezdit, takže jsem přišel, hnedka jsem si vzal trenažer, ještě jsem neuměl pořádně jako chodit zase, ale už jsem tam jako snažil se točit těma nohama. Tak... Ano, ty. No a jak se teda, takže kdy se, po kolika se zvrátil? Takže jsem, já jsem se vrátil, ale ono to samozřejmě nešlo tak, jak jsem očekával, protože jsem si myslel, jo dobrý, tak teďka jsem trošku se šrobovanou nohou dole, přišel jsem z té nemocnice zpátky, říkám, to zas půjde. Jenže ono to samozřejmě nešlo. Naštěstí jsem byl jako takový mezek, že když mi to nešlo, tak jsem jako pořád u toho zůstával, ale pak už to jako fakt nešlo hodně, navíc jsem měl ještě nějaký následný operace, který jsem musel absolvovat, to mě vždycky brzdilo. A pak už jsem jako začal poslouchat v tom týmu, že vlastně z jednoho z těch lídrů jsem najednou byl jeden z těch jako vyvrhelů v tom týmu, který už tam byli tak jako spíš na obtíž, co samozřejmě chápu, že jo, protože... Že jsi neměl ty výsledky. Jo, sport je prostě tvrdý prostředí, tam jak nejsou výsledky, tak ten sportovec končí většinou po nějaké době. A to ti naznačili. A ten, jo, ten můj čas už nastal, takže a jako nevypadalo to moc na zlepšení, navíc ta jedna noha tím pořád trpěla, ono to je možná ještě i trošku vidět, no je to vidět asi hodně, že mi tady chybí kus toho svalu, takže jsem to dost často poslouchal, že ta noha už nebude nikdy dobrá, že už tam nebudu mít tu sílu, ono ty výsledky a ty výkony tomu jako docela odpovídaly, takže jsem byl docela zlomený. S tím, že bych asi jako odešel, že bych asi to měl ukončit, že jsem tomu dal všechno. Nicméně, kolik ti bylo? 24, 25. Co jsi uměl? Nebo uměl jsi něco kromě? Tak jako zase, i když jsem se teda jsem se vyhýbal testům, ale potom jsem chodil na střední stavební školu, tam se to docela dost naučil. Chodil jsem na vysokou školu samozřejmě. Takže něco jsem jako měl v zásobě, co bych dělal. Takže... Ale stejně jsem nechtěl úplně to opustit. No. Nedokázal jsem to představit, protože prostě ten sport bylo pro mě všechno. No a kdy to začalo jít teda nahoru? Málem tě vyhodili? No a tam nastal jeden takový moment, a to já vždycky říkám, když občas třeba, teďka teda zrovna ne, ale jako když mám nějakou motivační přednášku, ty přednášky nemývám a možná ani nebudu mít na dlouhou dobu, tak já vždycky říkám, že tam jde krásně na tom pozorovat ten moment, že já jsem do té doby, do tady tohohle zlomového momentu, já to řeknu později, jsem věřil tomu, protože jsem to slyšel odevšud, no, všechny ty soudy a potom jsem já tomu taky uvěřil. Ta noha je špatná, podívej se, jak vypadá, už nebude nikdy silná, nemůžeš prostě, už to nebude dobrý. Měl bys se zamyslet nad tím, jestli bys neměl skončit. Já jsem poslouchal pořád, potom tomu člověk jako začne věřit. Ale pak stačí jediný moment, když člověk uvěří, a ne, že si řekne, jako, jo, dobrý, teď tomu budu věřit, teď věřím tomu, že jsem dobrý. Ale prostě nějaký jako stimul, což v mém případě bylo to, že jsem šel na testy, kde jsem měl předkopávat každou nohu zvlášť a měřila jsem síla výbušná a tak dál. A ta noha pořád vyšla asi o 1% líp, než ta druhá zdravá. Mm-hmm. A v ten moment říkám, sakra. A přitom to mohla být chytrý výsledek toho testu. Jo? A já jsem tomu ale stejně uvěřil, říkám, ty budu tak možná. A pak postupně, samozřejmě nejde to dne na den, že bych se stal šampionem, ale pak postupně jsem na tom jakoby začal stavět, pak nějaký závod se postavil, podařil, dostal se do finále a tak postupně to šlo až dál, že jsem vlastně najednou už bojoval o olympiádu v Riu. Jako jsem byl v podstatě zpátky ve hře, ale pořád jsem nebyl jako nějaký šampion. A tam mě nakonec nevzali, protože jsme měli jenom jedno účastnické místo. Takže říkám, no dobrý, tak to měl být můj vrchol, tak asi s tím jako končím, ale ještě si říká, zajedu mistrovství Evropy, svoje poslední. Samozřejmě do té doby jsem neměl medaily, měl jsem nějaký 5., 4. místa, tak jsem si jako poslechl, hele, ale takovou motivační věc. Ano. Tomáši, ale jako my už teďka potřebujeme, abys tu medaily přivezl, jestli nepřivedeš, my tě budu muset vyhodit. Jakože z Dukly Brno. No prostě, ale jako to myslím říkám v dobrým tady tu motivaci. No to je opravdu vynikající motivace. Ale mě to nakonec pomohlo, jako. Co budeš dělat? Říkám, ty jo, nevím. Tak jsem tam odjel na ty závody, před tím závodem nervózní, že jo, pak ten přišel ten moment toho závodu, říkám, ty tam dám prostě všechno, jsem na tom startu, vystartoval jsem, odjel jsem úplně všechno, ten pevný kilometr, ten závod na kilák, to je minuta, prostě úplný jako agonie, potom je tak 15 minut agonie, takže jsem toto dal všechno, protnul jsem tu pásku
odvrátil jsem ten zrak k té výsledkové tabuli a uvidím tam čas, který by byl jako hoden možná tak nějakého juniora. Kolik tam bylo? No hrozný, já nevím, 1.07. No to je strašný, že? Na kilák se říkal, jo? No, to je ostuda. A já říkám, pane Bože... To bych dal na podruhý. Tak asi to fakt nemělo cenu, prostě musím, to už jsem samozřejmě si říkal, tak jsem tam kroužil ty tři kola, jak to nemá ty brzdy, že jo, tak to furt jezdilo to kolo. Tak jsem mezi tím ukončil za ty tři kola tu kariéru, sjel jsem dolů, prostě zklamaný, poslední místo nebo předposlední. A můj trenér se docela usmíval, ne? Říkám, co je, to neviděl ten výsledek? No ne, tak si říkal, končí, se ho zbavím konečně. No, to mě nenapadlo v ten moment, říkám, tak to je fakt nějaký divný. A když jsem ještě tam jako dojížděl, on říká, to je špatně změřený, jsi třetí, ne? A v ten moment prostě já jsem uvěřil, to zase se vracím k tomu, já jsem uvěřil tomu výsledku, kdyby to někdo záložní jako časový rande změřili, tak bych tady třeba teďka neseděl, ani bych o tom nemohl vykládat a skončil bych s tím, že jsem tomu dal všechno a prostě na to nemám. Jenže já jsem tomu uvěřil v ten moment a pak jsem zase uvěřil tomu, že ten čas byl špatně změřený. Takže v ten moment, kdy jsem ukončil tu kariéru, tak najednou zase za 10 minut jsem byl prostě vrchol euforie úplná, říkám super. To je super. Čekání na Godota v přímém přenosu, ano. Tohle. Absurdní situace, záturní situace. Třetí místo, úžasný, no a to ještě ale nebylo úplně všechno, já jsem potom za 5 dní měl další závod, ten hlavní můj, ale tohle mi právě dodalo tu sílu a sebedůvěru do toho závodu, kde jsem vlastně potom získal ten titul mistra Evropy, což pro mě byl absolutní jako zlom a byl to fakt jako nádherný zážitek, nádherný moment, kdy se mi to vlastně všechno, to, co jsem zažíval těch posledních 5-6 let, protlo vlastně tou hlavou, jakože nemáš na to, nedokážeš to, prostě měl by skončit tak dál. Najednou jsem tam jako kroužil jako mistr Evropy, tak to byl prostě úžasný moment. No to jasný. A k tomu vlastně vedla takováhle cesta. Jo, že? A je to, bylo to vlastně o tom, čemu ten člověk věřil, že se vlastně dostal na to dno, věřil tomu, že na to nemá, pak zase možná na to mám, pak zase na to nemám, pak jsem tomu věřil a ono se to jako povedlo. Takže vlastně jsem přišel na to, že šampionem může být úplně každý. Záleží, ty story, krásně. Potom samozřejmě byla tma, tak jsme museli končit, takže se nedostal k té dráhové víze. Ne. Ale pak se jako začaly dít ty věci, protože do té doby jsem nic takového nezažil. Byl jsem 4., 5. místa nejlíp a myslel jsem si, že si to nezasloužím, tu zlatou medaili. Proto jsem si ji nikdy nezasloužil, ale jak jsem uvěřil, že si ji zasloužím, tak jsem ji získal. Jo? A pak jsem začal vyhrávat světový poháry, pak jsem se dostal do toho Japonska a vlastně ty výsledky, o kterých jsem dřív jenom snil, že bych mohl dokázat, dosáhnout, ale nevěřil jsem jim, že prostě si to nezasloužím, tak najednou tam jako byli. I pro kluka prostě, který byl obyčejný a který byl ještě pod dost vážným úrazu. Já jsem taky věřil, že nespadnu, když jsi mi říkal, že nespadnu. Já moc ne, ale... Ne. No, to je ten rozdíl. Já jsem si věřil, proto jsem nespadnul. Kdyby jsi věřil tak jako já, kdyby jsi mě věřil. Ne, ale já jsem slyšel, že u tebe v tom životě to taky jako hodně funguje s partnerskými vztahy. Jakože špatný partnerský vztah v nesouladu. No dneska jsem si úplnou náhodou zapomněl svůj snubní prstínek, protože v posilovně jsem si ho musel sundat, abych tu činku... Jak on věděl, že tady bude motlová, takže... zapomněl... Nevěděl, když jsem mi to řekl, jak jsem přijel. Takže neschádí to teďko na špatnou dramaturgii, říkal... A budu... Já jsem ho nechtěl poškrábat úplně novej, že jo, o tu činku, takže... Jsem ho zapomněl v kapse, jak jsem si ho sundával, jsem šel ráno zvedat činku. Jo, no ne, tak jako říkal jsi, že ty přítelky... To už byl můj druhý prstínek, no. A jo, a poprvý co? Ten první máš kde? Ten jsem nechal roztavit. A udělal jsem z něho, ne tento prstínek, ale jiný prstínek. Moment, tím chci říct, že již po druhé ženatý, poprvé co? Poprvé to prostě, bylo to jako fakt všechno hezký, ale moje partnerka tehdejší si tak nějak to rozmyslela po 4 měsících, že... Chci říct, že jste měli krásnou svatbu. Nádhernou svatbu ve Vile Tugendhat, bylo to skvělý, nádhera to byla. Na 4 měsíce? 4 měsíce, no, tak jsem... To se tak stane někdy, no. Tak to, měle... to byla nějaká dráhová sprinterka, ne? No, asi jo, a spíš vztahová sprinterka. Vztahová sprinterka. Tak svatební sprinterka, protože ona si to rozmyslela potom po té svatbě, ale jako... Ale 4 měsíce byla, to ještě byla na líbákách. Jako hodná ženská všechno, jako mě to mrzí, ale já si by nemohl přemlouvat, aby zůstala, když nechtěla, že jo? To jest... prostě nejde, nemůžete do ničeho... nutit nikoho, ne, když to sám nechce dělat. No a projevovalo se to na těch výkonech, ne? Dost se to na tom projevovalo. Ona mi to teda řekla těsně před mistrovstvím světa, tak tam to bylo docela fiasko na tom mistrovství světa. To ti oznámila, že odchází? Ano. Prstínek rozstav. No to jsem rozstavil až později. Jo. A jak jsi dopadl na mistrovství světa? Na tamto mistrovství světa jsem
mě podržel startovací blok, říkám, to snad není možný, že se mi v životě nestalo, a na další pokus mě podržel zase ještě jednou, jak prostě kdybych byl úplně zbavený smyslu, takže jsem díky tomu zaseknul asi vteřinu a půl, která mě pak chyběla, byl jsem 14. a bylo to fakt jako strašný, jako. Jo. A teď teda tam další manželka dobrý, jo? To, dobrý, ta tam byla, to ještě nebyla moje manželka, ta tam byla na tom mistrovství Evropy se mnou a tam mě fandila. A tak toho. Jako. Jasně, a přesně teď, kdy jsi říkal, že jsi se ženil? Já jsem se ženil v Brně na takovým pěkným hotelu na Přehradě. Ale kdy? Před týdnem. Před týdnem. No. Takže ještě nevíme, jak to bude příští rok v Riu, v Tokiu. Za 4 měsíce nevíme, no, tak jako. Nevíme, třeba na Tokiu ani nebude, že jo? Dnes letos mělo být a není, tak. No to je jasný. No ale ty z Japonské máš velkou zkušenost, že jo? Ty tam jezdíš takovou specifickou disciplínu, no, to, která vznikla, myslím, že v roce 48 v Japonsku. Ta disciplína se jmenuje Keirin. Ano. Japonsky to znamená závodní kolo, Keirin. A oni vymysleli tehdy, právě v tom roce, jak jsi zmiňoval, těsně po světové válce, protože Japonsko bylo ve velké krizi finanční. My taky teď jsme, ale tak třeba tady zavedeme nějaký Keirin. Aby právě vytáhli... Hned, jak se rozptýl ten nukleární... Se to trošičku tak, jasně, tam vyvětrali, tak... Ano. Tak potřebovali peníze, aby ten stát nastartovali znovu, tak je potřebovali získat zpátky do té ekonomiky, a protože Asiati obecně mají jako trošičku, to souvisí s tou jejich kulturou, sklon ke gamblingu, tak se jim všechny takovéhle věci jako hodily a ten Keirin je velmi nevyspytatelná disciplína, takže se tam na to dá dobře sázet. Takže jenom se ptá popsat, to je závod, kde jdeš... To je disciplína dráhové cyklistiky. Ano. Kde startuješ za buď motorovým, na tom mezinárodním, nebo na tom japonským za klasickým vodičem. A ten rozjede 9 až 9 závodníků do určité rychlosti, 50 km/h na 4, během 4 kol. Záleží, jak je to velodrom. Potom odstoupí a zbývají většinou 2 kola do cíle. A těch 9 magorů se musí mezi sebou prostě poprat o to, aby tam byl prostě první na pásce ten nejlepší. Jak poprat? Jo? No prostě v Japonsku je to bojový sport, takže tam vozí chrániče, nebo já jsem je nevozil. Vozí je ti, od kterých čeká, že do tebe jako fakt půjdou. Moment, jedu na tom kole bez brzd. Ano. Furt makám. A ještě nějaký samuraj tam... Jo, jo. A to před tím závodem ti jako... Počkej, co, do mě jako smí strkat, kopat a tak? Může používat váhu celého těla. Chrániče vypadají tak jako, no, podobně jak třeba na sjezd, na downhill. A v podstatě jeho cílem je tě jako vyblokovat z té hry. On to je v podstatě takový, jako dá se říct, týmový trošičku sport. V těch 9 závodnících se tam vždycky jako uskupí třeba 3 trojice. A úkol toho prvního je to jako rozjet hodně. Ten druhý, co je za ním, to je taky jako 3 vláčky, když si to představíme. Jo. Odstoupí ten vodič, který to rozjede, a začne se závodit. Jak je tam vepředu ta první trojice, ten prvním to rozjíždí, ten druhý za ním jako je schovaný v tom háku. Jo? Ten, když je za někým v háku těsně, tak samozřejmě je to mnohem jednodušší, asi o 30%. Takže on ti to rozjíždí, ty jsi za ním schovaný, nebo tam magor je schovaný za ním. A čeká, jestli náhodou dopředu nepojede ten zadní vlak, který se na to samozřejmě celou dobu chystá, aby tam dojel a dovezl tam zase ty svoje závodníky. A on, když tam najede tak jako vedle, tak on ho samozřejmě pod tím loktem, že jo, jak jede, tak ho sleduje pod tím loktem. A jak se tam blíží, to dělali mě strašně často, snad v každém závodě, tak jsem se blížil, chtěl jsem přijet dopředu a najednou už to čekám a on... A on sejme tě až nahoru prostě, vytlačí tě a tam se jezdí na železných starých kolech. Ty jsi měl nádherný tady. Jasně. Starý železní kola prostě, nebo oni jsou jako nově udělané podle původních jako procedur. A na tom kole, když ztratíš tu rychlost, co samozřejmě ztratíš, abys ustál ten pád potenciální, tak musíš trošku jako zamanévrovat. Ztratíš tu rychlost a jsi vyřízený, jdeš dozadu prostě, prohrál jsi. No počkej, na to se hodně sází, že jo? Na to se sází hodně, 8 miliard dolarů se tam prosází vlastně ročně, tuším, 8 miliard dolarů. To by byl ženich. Já jsem tam byl jenom 2 roky. Já tam nechal půlku. No. No, na tom teda můžete i hodně vyhrávat. Dá se tam vyhrát docela slušný peníze a samozřejmě oni jsou Japonci velmi chytří, takže ti závodníci si utvořili takové své odbory. Úplně do té nejvyšší ligy oni nás nepustí jako gaijiny. Každý rok se tam vlastně do tady téhle z té ligy musíš být jako mezi nejlepšíma na světě. Ještě potom musíš splnit nějaký osobnostní překlady, protože tam jsou různý pohovory, prostě aby tě pozvali a tak dál. A mezi těch 2000 japonských závodníků pozvou 6 gaijinů, to jsme my, to je prostý slovo. Gaikokujin je normální jako... U nás se říká gajo, no to je stejný. To je stejný. No, uvidíte dál. Významově stejný. Pro gaijiny, teda pro Japonce, pro nihonjiny je gaijin každý, kdo tam přijede. Takže i Číňan je pro ně gaijin. No vlastně, to u nás taky. Jo? Takže 6 těch gaijinů a většinou to jsou jakoby Evropani nebo Novozelanděni a tak dál. A
prostě my normální, jak se říká. Tak tam jsme mezi těma 2 000 magorama, nás 6. A závodíme tam s nima. Musíme udělat tu školu, že jo? Tam je škola toho Keirinu. Takže já jsem tam přijel jako světová jednička a musel jsem dělat školu Keirinovou. Tam mě učili, jak se jezdí Keirin. Říkám se... A pak jsi dostal bodyček? No, a pak jsem přijel na ten první závod. Samozřejmě jsem byl vystresovaný, říkám, co bude. Už před tím závodem, tam přijdete na to závodiště. Oni vám vezmou telefon, hodinky by mi vzali, protože jsou chytrý ty hodinky, počítač cokoliv. A zavřou nás... Chtěli prachy za ty hodinky. Ne, to jsem k tomu dostal lísteček, pak předložil, co jsem spán. Takže abych nemohl komunikovat s okolím, ovlivňovat ty sázky, tak mi sebrali všechny komunikační zařízení. A jsi tam s těma magorama japonskýma, že jo? No. No, a zavřu tě prostě ty 4 dny tam závodí, že jo? Takže prostě vystresovaný teďka, ten závod mám prostě, a oni tam zastrašujou, před tím závodem tam takhle sedí 9 závodníků, už tam běží ty titulky, jdeš na ten závod, že jo? Teďka se otevře ta brána, Fighting Gate je tam napsaný, a ty Japonci zařvou, šas! Bych spadnul z kola. No, a já taky. A najednou jsem je světli ty před tím startem, říkám, pane bože, kam jsem se to dostal? A oni tam sypali tu sůl kolem sebe. Kam jsem se dostal? No samozřejmě, první závod, říkám, tak jsme vystartovali, už jsem tady, už jsem byl v té bráně startovací upnutej, už jsem nevěděl, už nemůžu prostě zpátky, co mám dělat, jo. Tak jsme vystartovali, jedu, říkám, no nic, vyzkouším to, co dělám vždycky. Odjel ten vodič, jo, a já prostě tak zkusil jsem, že v obědu tady tohohle, ten mě uviděl, okamžitě mě prostě sejmul. Říkám, no tak turma asi ne, tak jsem trošku zacouval, teďka další mě tam sejmul, říkám, teďka najednou 9. pozice úplně vzadu. A říkám, ty hoko, a půl kola do cíle. Říkám, tak jsem začal, že pojedu dopředu znovu a ten poslední, předposlední, co mě viděl, tak mě vyvezl až nahoru k té bariéře a skončil závod. A já jsem byl poslední v mým prvním závodě. Jakoby. Jako mistr světa. Světová jednička. Světová jednička. Poslední. A říkám, to snad není možný, to je snad zlej sen. Já se říkám, asi probudím, jak jsem byl na tom kole. Říkám, se asi probudím. A říká, jenom slyším tam ty fanoušci s těma losama, jo, tam, babeku, babeku, se otočil, to uměl, oni neumí moc anglicky, a jméno uměl, a ještě jednu věc, fuck you, go home. A to byl první závodní den, asi byl poslední, tohle jsem si vyslechl. A jel si domů. Ten fighting gate se otevřel, já jsem tam byl zpátky. Říkám, tak já nevím, to asi není úplně pro mě ten druh sportu. Takže, ale ve sprchách asi už pak jste byli zase kamarádi, ne? Tam to bylo lepší, to je pravda. Tam, protože tam jsou společný onseny, že jo, pro všechny ty závodníky a Japonci jsou prostě takový jako vtipáci. A oni dost často komentují různé věci a prostě třeba na nějaký evropský standardy, na který my jsme tady zvyklí, tak oni tam zvyklí nejsou. Třeba. Velikostní standardy. Ještě jsme pořád ve sprchách. Jo? Jo. Tak to třeba uvidí, ale na to mě upozorňovali kluci, dobrý, už tam byli vod předtím. Jo. Říkali, já to nebudu asi říkat, to je taky to. No povídej, jsem se tě upozorňovali. Ne. Možná tě slimou na dráze, ale počkej potom do sauny. Tak jako tam se prostě krom toho komentování a jako pochlebování nic nedělo. Samozřejmě bylo to jako dost trapný teda, ale člověk aspoň přišel na jiný myšlenky. Počkej. Ale byli kamarádi, že jo? A druhý den samozřejmě do toho závodu a zase domů. Ne, počkej, takže ty jsi prohrál jako světová jednička a v těch lázních, cože? Oh, big dick. Takže tam jsi vyhrál na plný čáře. Ne, a tak já říkám, ne, to není, to je prostě normální takhle. Takhle to prostě je v Evropě. No, big, look. A ukázal mi, jako, a já říkám, a on, small, very, very small. A já říkám, jako, to není tak malý, jako... Jo, to malý dost, ale... Že, jako, co člověk řekne, tam je fakt docela zastupně. Oni jsou prostě takový, jako jiní, no, tak... Tak já jedu do Japonska žít. Tomáš Bábek. Tady máš vodu. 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 Big.